dá mě do baťohu, zalepil mě pusu páskou. Musím mít prášek na to, abych spal. Mám takový hrůzný sny, že mě někdo chytí. Já se jmenuji Emil z Kamene. Ale fakticky já nejsem Emil z Kamene, já jsem Emil Kleiner. Kdyby tam býval byl, tak tento den by byl den mý smrti. Tohle je výsledek mýho 40-letého badání o tom, kdo jsem, co je vlastně má identita. V roce 69-70 najednou mi přišel dopis z ničeho nic. Víceméně, pane doktore, já vám chci nasopat, že nemám naději, že bych vás nikdy viděla. Vaši rodiče zemřeli v getu a jmenovali se doktor Beňo a Gizela Kleinerovi. Je to velmi drastický příběh. A vy máte právo se dnes dozvědět úplnou pravdu.